Minulým expresem vás provázal tady Štěpán. A my, když jsme potom ten expres viděli, tak jsme si řekli, že tímto expresem vás Štěpán už provázet nebude. A zkusím to já. A uvidíme, jestli to třeba bude trošku líp. Další tahanice radnice Kladna ve věci krajských spojů nevyšly. Středočeský kraj neporušil podle ministerstva vnitra žádný zákon, když od 1. září redukoval rozsah regionální autobusové dopravy v Kladně. Vyplývá to z odpovědi ministerstva na podnět, který za město podala advokátní kancelář Weinhold Legal. Kraj omezil od 1. září rozsah regionální dopravy z Kladna poté, co město odmítalo přistoupit na nové standardy dopravní obslužnosti, které schválili krajští zastupitelé. Kraj v nich stanovil jasná pravidla výpočtu příspěvků měst a obcí na regionální dopravu. Kladno dosud za meziměstské linky neplatí ani korunu a platit dál ani nechce. Kraj proto od 1. září provoz linek přes Kladno proškrtal. Ministerstvo Kladnu ovšem doporučilo, že pokud se mu zdá rozsah dopravy nedostatečný, může si samo zajistit další dopravní služby. Vítěz mezinárodní architektonické soutěže na brněnské hlavní nádraží získal druhou zakázku na přípravné práce. Nizozemská společnost Bentham Cruwell International podepsala tento týden smlouvu se správou železnic na zpracování architektonické soutěže nového brněnského nádraží. Má hodnotu 58,5 milionu korun. Kontrakt zveřejnění v registru smluv má anonymizovaný časový harmonogram jednotlivých částí studie. Generální ředitel správy železnic Jiří Svoboda na Twitter uvedl, že má být hotová do konce příštího roku. Aktuálně se předpokládá zahájení stavby v roce 2028. Správa železnic udělá další velký krok při přípravě trati z Kostelce u Jihlavy přes Telč do Slavonic. Trať se dočká nového zabezpečovacího zařízení, což se týká i přejezdů. Plán zahrnuje stavební úpravy z železničního svršku i spodku, opravy 9 propustků a stejného počtu mostů. Pražský dopravní podnik zaplatil bez výběrového řízení 38 milionů korun za 11 nových informačních tabulí ukazujících odjezdy spojů z dané zastávky. Cena 290 tisíc za jednu obrazovku, ale očividně nikoho netrápí. Švýcarský kanton Graubünden byl v sobotu svědkem pokusu o nezvyklý železniční rekord. Provozovatel a dopravce tratí zapsaných na seznamu světového dědictví UNESCO, Rhätische Bahn, 29. října vypravil nejdelší osobní vlak na světě. Jisté je, že zájem byl enormní, jelikož pokud jste si v létě nekoupili jízdenku, speciálním vlakem jste se nesvezli. 3000 lístků se totiž prodalo během pár dnů. Poznaň si objednala 25 vodíkových autobusů Solaris Urbino 12 Hydrogen. Pro polského výrobce jde o největší zakázku na vodíkové autobusy Urbino. Vozidla se připojí k flotile provozovatele veřejné dopravy MPK Poznaň v druhé polovině roku 2023. Nákup vzešel z výběrového řízení, kde dopravce požadoval 15 autobusů, využil však obce a rozšířil objednávku o dalších 10. V ulicích Ludwigshafenu je od tohoto týdne k vidění nová tramvaj. Testovací jízdy zde zahájila první dodaná tramvaj ze série 80 vozidel, které pro německé souměstí Mannheim, Ludwigshafen a Heidelberg vyrábí Škoda Transportation. Jde o největší exportní tramvajovou zakázku Škody. Součástí kontraktu je obce na dalších 34 vozidel. Varšavský dopravní podnik Metro Varšavské zahájil provoz nových souprav metra od Škody Group s cestujícími. První dodaná souprava vyrazila do varšavského podzemí letos v květnu, kdy započal zkušební provoz bez cestujících. Nové šestivozové soupravy pro Varšavu pojmou až 1500 cestujících. Jejich maximální rychlost je 90 km za hodinu. Obyvatelé Varšavy v hlasování rozhodli, že soupravy ponesou pojmenování Varsovia. V červnu 2020 vzkříšené spojení mezi Berlínem a Vídní přes Prahu může letos skončit. Aktuálně s ním v rezervačním systému nepočítají od platnosti nového jízdního řádu Deutsche Bahn ani EBB. Konec ale ještě není definitivní. Podle Českých drah, které jsou dopravcem tohoto vlaku v nejdelším úseku celé trasy, dosud není rozhodnuto. Pokud by vlak, který se vrátil k historickému názvu Vindobona, skončil, od nového jízdního řádu bude prvním spojem z Berlína Eurocity 171 Berliner 716. Ani s tím ale Deutsche Bahn v rezervačním systému nepočítají. První vlak z Berlína do Prahy je na nový jízdní řád aktuálně plánován až v 9.16. Předtím pojede z Německa ještě vlak Eurocity 459 Canopus, tedy noční vlak z Curychu. S tím rezervační systém počítá. Aktuálně nám jezdí spoustu náhradních doprav za vlak. K tomu ještě zítra po půlnoci skončí jedna z největších výluk v oblasti Karlova náměstí. To bylo z Expressu vše, ale já bych vás ještě rád pozval na naší pátou dobrodružnou jízdu, na kterou se vypravíme 12. listopadu. Dále můžete stále objednávat i kalendáře pro rok 2023. Více informací jak o jízdě, tak o kalendářích naleznete dole v popisku. A my se na vás budeme těšit zase za 14 dní.